Akademický malíř Otakar Čemus zahájil svoji výstavu Adagio barvy. Otakar Čemus, který žije v Kozomíně u Kralup nad Vltavou, je pro zdejší veřejnost známou osobností výtvarného umění. S naší kamerou už jsme navštívili mnoho jeho výstav v Kralupech a okolí a přijali jsme pozvání i do jeho ateliéru, který se nachází rovněž v Kozomíně. Výstava Adagio barvy je opět zvláštní a představuje nám našeho známého umělce zase z jiného pohledu. Probíhá v Praze na Vinohradech, v sídle Středočeské energetické společnosti. Úvodní slovo přednesl umělecký historik dr. Karbaš a nechyběl ani hudební program. Pak už si všichni hosté mohli nerušeně vychutnávat krásu vystavených maleb. Otakar Čemus studoval na Akademii výtvarných umění u profesora Vlastimila Rady, včetně čestného roku studia. Pracoval jako vedoucí výtvarník časopisu Květy. Svými kresbami doprovázel povídky, romány a poezii. Ilustroval řadu knížek pro naše přední nakladatelství. Jeho obrazy najdete ve státních galeriích i v soukromých sbírkách doma i v zahraničí. Malba akademického malíře Otakara Čemuse patří dnes už ke klasice českého výtvarného umění, a to zejména pro svoji vnitřní čistotu a harmonii, která je vlastní všem jeho uměleckým motivům, ať jsou to figurální kompozice, krajina nebo zátiší, řekl o jeho díle umělecký historik Jiří Karbaš. Své poetické kompozice vytváří umělec při zachování ideální barevné harmonie. Častou inspirací jeho malby je hudba a její motivy. Odstíny barev v jeho obrazech vymezují vzdálenosti a vytváří dojem prostorové hloubky. Krásné nové obrazy Otakara Čemuse si můžete prohlédnout na pražské výstavě ve Vinohradské ulici v zákaznickém centru sídla Středočeské energetické společnosti.